Zase nějaký rozum nám řekni, Ne, rozumy nebudou, to už jenom foť, jako. Ty vole, ty tam nejsem, ty vole. Nejseš tam, teď Jo, on to točí, nebo co? Jo, Ty to točíš, tak to jo. Točím to, počkej, ještě uděláme start, tady záběr. Z mrtvých vstává, má temnou duši, kdo z vás to tuší, chce tvoji krev, má tě ráda, černá jí sluší, noci má sílu, když pije krev. Nekyce, jeď. Smrt se blíží, slyšíš jak kráčí, oči ji jiskří, je jako dělej. černá dáma, chce tvoji duši, čas se ti krátí, chce tvoji krev. Ještě, pojď, ty jdeš, mám tě. Vstává, má temnou moc, to se stává, teď nemá noc, noci vstává, má temnou moc, to se stává. Z mrtvých vstává, má temnou duši, kdo z vás to tuší, chce tvoji krev. Ne, já chci dát poselství po první rozetě, jaký to bylo, kluci? To úplně na piču hrozný to bylo. Luxus! Za mě pecka, ty vole, kořeny, masakr, nemusíš koukat, ale nevíš kam. Bylo to fresh. Jo, fresh.